Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším videem ze hry Foundation. To bude další video z takového krátké série o tom, co všechno můžete dělat ve Foundation a jak to můžete dělat hlavně. A teďka se levitující ovce. Teď se podíváme na to, jak navýšit kapacitu vašich zlaťáků. Už jsem se setkal s několika dotazy u mě na kanále, když jste se mě ptali, jak to udělám. Jak můžu mít víc jak 500, protože ze začátku máte 500 kapacitu pouze. Je to poměrně jednoduchý, ale ta hra nedělá úplně ideální práci v tom, jak vám to říct, oznámit nebo ukázat, což ostatně nedělá v podstatě v ničem. Teďka v současnosti, protože ta alfa verze a to je samozřejmě víceméně v pořádku. My se ale podíváme na to, jak docílit toho, abyste mohli mít 1000, 2, 5, 10, 20 000 kapacitu. Abyste mohli uložit všechny svoje zlaťáky tam, kam patří. A zlaťáky patří kam? Do pokladnice. Pokladnice, když se podíváme na seznam budov, žádnou pokladnici tady nevidíte, že? Žádná pokladnice tady není. Vy musíte postavit sídlo pána. Sídlo pána, to je taková vděčná budova, která jednak hezky vypadá, když je postavená hezky, tohle není úplně zářný příklad hezky postavené budovy sídla pána, to byl úplně můj první pokus. Vypadá docela vyděšeně ten barák. To byl docela můj první pokus o stavbu tohoto sídla, nebo o tento typ budovy, ale když máte kapku představivosti a víte, co a jak dělat, tak je to docela šikovný. A navíc, díky této budově budete moci navýšit kapacitu svých zlaťáků. No jak to uděláme? Uděláme to tak, že potřebujeme, teoreticky nepotřebujeme, ale je to dobrý, jádro. Jádro je fajn, ale jádro je dřevěný. A já mám radši ty budovy kamenný, takže si dáme kamenný jádro. Tak, si můžeme postavit, zkusíme, uvidíme, jak se nám to sem vleze. Tak, dáme jádro. Jádro je hezký, ale chce to trošku zvětšit. Dvoupatrový třeba. Pak zde máme další budovy. Jedna se jmenuje Malá pokladnice a druhá se jmenuje Pokladnice. Rozšiřuje kapacitu vaší pokladnice. Je to hezký, že to tady je napsaný, ale mohlo by tady být něco ve stylu, vidíte tamhle, jak je napsáno nádhera plus jedna? Mohlo tam být třeba, jak je to pojmenovaný tady? Zlato. Mohlo by tam být zlato plus 500 kapacita, nebo prostě něco v tom smyslu. Takhle, malé rozšíření kapacity vašich truhel, jo? A každý popisek je ještě jiný. Trošku konzistence, trošku lepší práce by to chtělo v tomhle tom ohledu. No, každopádně právě tyhle dvě budovy, Malá pokladnice a Pokladnice, jsou ty, které chcete, pokud chcete, řekněme, zvednout kapacitu své pokladnice. Tak. My si tady dáme asi, jak to uděláme? Uděláme tady jedna pokladnice. Uděláme tady druhá pokladnice. Můžeme vzít kamenné rozšíření. A kamenné rozšíření. Můžeme vzít druhé kamenné rozšíření. A co pak máme? Pokladnice, úřad šafáře. No, zase sem úplně nehodí, to je moc taková velká budova. Komín, kamenné dveře, pokladnice. Malá pokladnice je zase taková dřevina, to se spíš hodí k tomu prvnímu jádru. To je dobrý, tohle už začíná být poměrně jako velká budova, jo? Máte 80 kamene, 45 prken a 33 nástrojů. To ze začátku není úplně jako něco, co si můžete dovolit, je to poměrně drahý projekt, si myslím, a chtělo by to tak možná něco menšího, když byste postavili jenom tohle jádro a dali k tomu takhle třeba malou tu pokladnici, tak si myslím, že by to bohatě stačilo pro začátek a nestálo by vás to úplně nějaký šílený množství surovin. Dáme si tady ještě jedno takové malé rozšíření a můžeme tady dát věž, jo, to je ta dřevěná věž, takže to se hodí k tomu dřevěnému jádru. Ale my sem dáme takhle ještě jednu pokladnici a ještě druhou pokladnici a budeme mít takovýhle sídlo. Teď to není úplně ideální, takže tohle dáme sem.
tohle dáme sem, není to symetrický, což je v pořádku. Tohle dáme takhle, tohle dáme takhle. Tohle dáme takhle, tohle dáme třeba takhle. Tohle dáme sem a sem. A máme takhle postaveno. Ještě by to chtělo, aby tam někudy mohli chodit, že? Tohle ne, kamenné dveře dáme. Otočíme sem jedny dveře. Každá z těch částí, z té hlavní velké budovy, přidává další a další suroviny. Takže z tohohle už se stává poměrně velká budova, která bude trvat docela dlouho, než ji dostavíme. Tak, nakonec nás to stojí 193 kamene, 73 prken a 56 nástrojů. To bude drahý a hlavně na dlouho. Zahájíme stavbu. Já nevím, kolik vám vůbec tady v té vesnici dělníků, to by mě zajímalo. Seřadíme to podle povolání. A kolik mám volných lidí? No je. Tyhle dva vezmeme. Dělník z tebe bude, dělník z tebe bude, děkuji. Dva noví vesničané se k nám přistěhovali. Máme zde nějaký volné pracovní pozice, kameník? No, myslím, že kameník bude teďka potřeba docela. Tak, vojáky ani nebudeme potřebovat. Hele, už nám tu začali stavět, my si to zrychlíme. Ať na tom začnou makat. No a teď, když si všimnete, máme maximálně 1000 zlaťáků. Schválně, kolik budeme mít, až to dostavíme. Mě zajímalo. Stavba sídla pána se blíží ke konci. Edward přinesl poslední suroviny potřebné k jeho dokončení. Tak se podíváme na to. Tady naše sídlo. A můžeme vidět, že z tisíce jsou 4500. Takže navýšení poměrně velké. No, zde máme pak takový pomalu jak účtenku z EET, dlouhý seznam, můžeme přiřazovat vojáky, aby hlídali ty pokladnice, to je zatím v podstatě asi funkce zbytečná, si myslím, dokud nepřibude nějaký asi soubojový systém nebo něco, nebo zatím není potřeba tam někoho vůbec přiřazovat. Možná do budoucna, jestli budou nějaké útoky na vesnice nebo něco podobného. Těžko říct, možná to bude už navždy jenom nějaký takovýhle hezký simulátor stavby a vůbec bojový systém tam nebude. Kdo ví, vývojáři ví, ty zatím nepoví, uvidíme, nezbývá než čekat. Tak tohle je sídlo pána, to je způsob, jakým navýšíte vaši pokladnici, navýšíte množství vašich ukládaných zlaťáků, nebo respektive místo pro vaše ukládané zlaťáky. A kromě toho, že to vypadá cool, tak to slouží právě pro vaše zlato. Tak, to je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Foundation. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.